Co? Ty mi znovu navěř. 150 Po druhé. Pájo, ty ne, venková. Já jsem to nestihla. A jo. Začal z dálky, než to vůbec slyšet. Ale vidět, jo. Takže jsme zase v podlaží, Pájo. Jsme v podlaží a stoupáme pořád výš. Nečekám mě, vejče, Napětí stoupá. Dívan už nás dohání. Bolí koleno. To nepůjde. A na tomhle pravici se nachází, jak vidíte, hodinový stroj. Tikají nám hodiny, pojďte. Všichni jsme spocený, ale dáme mi to. Dáme mi to. Pozor, tady tlustý neprojdou. Au! Já ho udržím! Pájo, moc nedávej nohy dozadu. To je slabá. Hodný nás bude zakládat. Fuj. Tady jsou příšerný. Au! Málem se rozbila se si Jak to osvětlilo? Skrč. Ty trošku zvyšení vojáků. Jo, Jsme všichni červení. Jsme tu. Pojďme se zapsat. Tak pojď mi něco nám tomu řekni. Teď píše zrovna do týdny. A píše tam prostě sluhové. To zvládli. Jsme uřízení. A ještě moment. A antidepresivní rybička. Já se vyfotím na mě. Špáme, že pustíš foťák. Honem rychle.